Opakování, sčítání a odčítání, strana 6, před třetím cvičením je další žlutý rámeček, na který se podíváme. Co nám tady připomíná Matýsek? Připomíná nám tady, aha, sčítání, když vyjde celá desítka a odčítání od celých desítek. Tak se podíváme na to sčítání. Tak, tady bych si dovolil znovu připomenout první třídu. 4, Plus 6, ukáže na číselné ose. 4 plus 6 rovná se 10. A vždycky, když máme v příkladu 4 plus 6, výjde nám celá desítka. Jenom se musíme pořádně ubezpečit, abychom věděli, v které desítce se to odehrává. Takže 14, to je tady, plus 6 rovná se 20. 44, tady, plus 6, rovná se 50. 84, to je až zde, plus 6, rovná se 90. Podíváme se na odčítání, něco podobného. Tady máme příklad z první třídy. 10 minus 3. Desítku jsme rozbili, dostali jsme se níž, rovná se 7. A tohle, 10 minus 3, tady, ta nula je místo té desítky, tak vždycky nám to rozbije tu desítku, dostaneme se o desítku níž. 30 minus 3, 1, 2, 3 rovná se 27. 70 minus 3 rozbijeme desítku, dostaneme se do předcházející desítky 67. Připomněli jsme si, tak dobře, podíváme se nyní na to třetí cvičení. Přečteme si jeho zadání. Vypočítejte, zakrouškujte výsledky, které jsou větší než 40. Takže všechny výsledky a větší než 40, až to vypočítáme. Takže si zase ukážeme jenom část, první a druhý sloupeček. Takže první sloupeček 12 plus 8 rovná se. 20, 52 plus 8 rovná se 60, 72 plus 8 rovná se 80. Pomáhal vám stále příklad 2 plus 8 rovná se 10, takže tady vznikaly de celé desítky. Podíváme se na sloupeček B. 10 minus 5, příklad z první třídy, rovná se. Pět. Ano, rozbíjíme desítky, Dochá, dostáváme se do těch předcházejících. 40 minus 5, čili rozbili jsme desítku, takže jsme v té předcházející 30, 5. 90 minus 5, ano, předcházející desítka 85. Tak to by pro ukázku stačilo a nyní ještě ukázka té druhé části za výsledky, takže všechny, jak součty, tak rozdíly větší než 40, tak tady toho je více, 60 je větší než 40, 80 je větší než 40 a ve sloupečku B85 je větší než 40. Rychlá kontrola, ano máme, takže se do toho puste a myslím si, že si dokážete poradit i s tímto cvičením.